Abych se představil, já jsem tedy Dominik Vaněk, působím jako obchodní konzultant ve společnosti Laba, Squad a Robot Dreams, s tím, že jsem tady, abych vás provedl tímto webinářem a abych nějak moderoval tento chat. Poprosím vás, pokud budou jakékoliv dotazy, pište je prosím v průběhu webináře do chatu. Na konci bude Q&A, kde se k ním vrátíme a všechny dotazy zodpovíme. S tím, že v rámci představení je to asi vše. Posuneme se tedy něco málo o nás, kdo tady jsme. Jsme Laba, vzdělávací společnost, online platforma, s tím, že se soustředíme na vlastně 3 hlavní odvětví. Spadá tam tedy Laba, která se zaměřuje hodně na business kurzy, marketing, ekonomika, finance a tak podobně. Potom je tady Squad, který se zaměřuje hodně na kreativní kurzy, game design, grafika, hudba a tak dále. No a Robot Dreams, které aktuálně zastupuji, zaměřujeme se na IT, mimo jiné například C#, umělá inteligence a tak podobně. Něco málo o tom, jak to u nás probíhá, jak fungujeme. Naše kurzy tedy probíhají živě, online, to znamená, že do školení se můžete zapojit kdykoliv a v podstatě kdekoliv, pokud děláte časově. Lekce jsou tedy online, jsou tam i domácí úkoly, je to silně prakticky zaměřené a nedomácí úkoly máte zpětnou vazbu od lektora, v tomto případě od Martina. Pracujeme na tom, že budou možné i osobní účty, kde bude možnost sledovat pokrok a umístění v žebříčku mezi spolužáky, s tím, že lekce jsou tedy nahrávány, nahrávky jsou vám doživotně zpřístupněny, máte kdykoliv možnost se k tím vrátit a tím pádem si vaše znalosti osvěžit. No a pro naše studenty děláme i uzavřené komunity na Discordu, kde je chat pro komunikaci s ostatními studenty, pro networking a tak dále, případně individuální dotazy. Dnešní program je to tedy zaměřen na C# a microservices. Projdeme si tedy základní datové typy, třídy a metody. Konzolový projekt bude i live coding, na což se já velice těším, úvod do microservices a představení kurzu. S tím, že poprosím vás, všechny, co tady jste, můžete napsat do chatu něco málo o vás, nějaký váš background, jestli jste junioři, medioři, seniori, jestli do C# přistupujete, nebo ho třeba využijete k něčemu vlastnímu, případné technické dotazy, potom, jak jsem říkal, odpovíme na konci. Za mě aktuálně vše, nechám tedy Martina, ať se představí. Tak, dobrý den, děkuji Dominiku. Já se tedy jmenuji Martin Holý, softwarovému vývoji se věnuju už pár let. Začínal jsem vlastně ve společnosti Alza, kde jsem se postupně z úplně juniorního vývojáře vypracoval až na team lídra, architekta a tak podobně. Jeden z mých prvních projektů byl například i jakoby Alza boxy, které se v průběhu přepisovaly. A následně jsem teda teďkonc nastoupil do společnosti Renomia, kde funguji jako full stack, což znamená trošku se věnuji i frontend vývoji. Také dělám architekturu a tak dále. Jestli můžu rovnou dotaz, prosím, jenom v rychlosti. Software architekt, ten pojem slychám poměrně často, ale co si pod tím konkrétně můžu já nebo diváci představit, jestli to můžu trochu rozvíct. Ano, tak software architekt, jelikož i my se tady budeme věnovat mikroslužbám, tak víceméně jakoby ten architekt se stará o to, že vlastně jakoby rozmýšlí nad každým tím řešením jakoby ano, víceméně se věnuje jenom těm mikroslužbám, což znamená třeba do jaké domény ten kód jakoby spadá a tak podobně. Jo, což znamená nějakému správnému jakoby architektonickému návrhu, jak to spolu všechno bude komunikovat, odkud kam se budou posílat data a tak podobně. Dobře, děkuju. Zároveň jaký technologie se k tomu budou využívat, protože ne všechno je vhodné na všechno, tak takhle. Super, díky. Tak, my se teda budeme hodně věnovat teda tomu C# a těm mikroslužbám, o čem tak. Abych vás nejprve uvedl trošku do toho jazyka C#, tak to je nějaký teda vysokourovní objektově orientovaný programovací jazyk, je teda pod správou Microsoftu a věnuje se teda, který vlastně vyvíjí celý ten framework .NET, do kterého spadají ještě další jazyky. Abych vám objasnil jakoby nějak všechny ty slovíčka v tom, tak to vysokourovňový znamená, že pokud by nebyl vysokourovňový, tak je nízkourovňový, což je třeba assembler a tak, a tam se vyloženě teda píšou kódy přímo jakoby pro procesor, tak tady tomu se naštěstí vyhýbáme a píšeme to docela srozumitelně, ten kód, objektově orientovaný jazyk, tak to znamená, že vlastně každý
všechno, co vytvoříte, tak je nějakým způsobem objekt, což má nějaké své výhody, nějaké své nevýhody. To, že za C# stojí vlastně Microsoft, tak je poměrně dobrá zpráva, protože je to velká společnost a hodně jakoby na tom pracuje. Když jsem třeba pracoval v Alze, tak tam vývoj běžel hodně v Delphi, což je už takový hodně polozapomenutý jazyk. Docela si přehazují, kdo to vyvíjí a tak podobně a Bůh ví, jak to směřuje. Jo, čili tady je docela zřejmé, že to bude pokračovat dál. Zároveň teda veškerý zdrojový kódy k tomu jsou vlastně volně dostupné na internetu, což znamená, pokud si najdete nějakou třídu, nějakou metodu, o které nevíte, co dělat, stačí zajít na GitHub a tam jde veškerý kód dohledat. Případně můžete i sami přispět k tomu, pokud se vám bude zdát, že něco inženýři vymysleli špatně, nebo když byste chtěli rozšířit jejich schopnosti, tak můžete přispět i sami. Tak, můžeme dál. C# používá nějaké základní datové typy. Nějaké jsem tady vyjmenoval, ale určitě to jakoby není všechno. Používá základní datový typ int, což je zkrácenina od integer, což je celé číslo. Jo. Takhle. Tak. Pak je tam char, což je jako jeden znak, bool, který nabývá hodnoty true, false, string, což je nějaký řetězec charů, což znamená nějaký text. Double a decimal jsou pak datové typy, které vlastně využívají pohyblivou desetinou čárku a můžou teda nabývat, jelikož ten integer do sebe pojme, já myslím, že nějaké plus minus 2 miliardy a pokud tam budete chtít uložit něco víc, tak se zlou potážete, tak pak nastupují datové typy, teda double nebo decimal, přičemž ten decimal je hodně vhodný pro počítání jakoby s měnou nebo kde jsou peníze a tak podobně. Tam pak je totiž problém při různém dělení a tak podobně. Tak ten double na to není úplně vhodný, ale ten decimal je na to optimalizovanější. Co se nějakého toho zápisu týká, tak vlastně tady můžete vidět, že se teda napíše ten datový typ, což znamená třeba ten integer, následně se nějakým způsobem pojmenuje, kde vás určitě připravím na nejtěžší úděl programátora, což je vymýšlení názvů, jmen a tak podobně, což nás čeká a s čím se potýkají programátoři celoživotně, tak na to se připravte a pak už se jenom napíše třeba rovnítko a jaké hodnoty nabývá a na konci každého příkazu by teda měl být středník. Tím se trošku liší od jiných jazyků, například od Pythonu, kde ty středníky na konci být nemusí. Tak jsem... Ano, přesně tak, o to foobar a tak podobně. Jinak, co se týká toho zápisu, tak ještě to nemusíte takto explicitně specifikovat ten integer, ale můžete tam použít i slovíčko var, s tím, že tu specifikaci teda necháte na tom jazyku samotném, protože občas ten zápis může být i docela dlouhý, může to být takové složitější a ten var vám to dost zjednoduší. Jsou programátoři, kteří téměř nepíší nic jiného než ten var. Tak, jdeme dál. Co se týká následně nějakých jakoby seznamů, protože vy můžete využívat takhle jakoby teda nějak ty hodnoty, nějak ty proměnné, ale občas potřebujete nějaký seznam. Ano, tady to si můžete teda představit jako ten věk, ale když byste si chtěli uložit třeba telefonní číslo na uživatele, tak každý ten uživatel může mít jakoby
jiné množství telefonních čísel. Někdo může mít jenom mobilní telefon, někdo může mít i pevnou linku, někdo může mít telefon do práce a tak podobně. Tak následně se teda využívají datové typy, teda nějaké seznamy, což je nějaký pole nebo list. Pole tedy vypadá tím způsobem, že tam máme teda specifikovaný ten datový typ, který je v tom poli, což znamená, tady jsem navrhnul třeba integer a následuje složenými závorkami. Druhá možnost je, to pole je specifické v tom, že vlastně vy musíte dopředu určit, jak má být velké a víceméně nejde měnit jeho velikost. Tady v tom příkladu pod tím si můžete všimnout, že jsem třeba navrhnul pole o 5 prvcích s tím ages. Takže dopředu já musím říct, že tady to pole má teda velikost 5 a můžu tam dát přesně 5 prvků. Zatímco druhá možnost je, že vy řeknete list a tím list teda můžete specifikovat víceméně jakoby neomezeně velký seznam. Ono následně interně byste pak zjistili, že on vlastně ten list je taky pole, ale které umožňuje se neustále jakoby zvětšovat. Ale to pole jako takové teda zvětšovat nejde. Tak. Tady si teda můžete všimnout, že jsem teda v tom druhém zápisu použil ten var, protože na pravé straně já už mu říkám, že chci použít ten list, tak on si tam dokáže domyslet, že teda myslím, že chci vytvářet v tom druhém případě teda ten list. Tak, jdeme dál. Následně teda určitě budeme využívat i nějaké třídy a nějaké metody. Tady si můžete podívat na nějakou třídu. Tu třídu jsem teda pojmenoval add operátor jako operátor na sčítání. A tato třída teda následně obsahuje nějaké privátní fieldy, což je teda ten private int value 1, value 2. A následně obsahuje 2 metody. Jedna metoda nám tyto hodnoty nastaví, což můžete vidět na tom 5. řádku, kde je teda napsáno public void set values a následně jsou teda nějaké vstupní hodnoty do této metody. A uvnitř té metody pouze říkáme teda, že ta podtržítko value 1, což je ta privátní od této třídy, chceme teda nastavit na tu, která nám přišla do této metody. A to samé teda s value 2. Následně už máme jenom poslední metodu, kde mám teda public integer get result, kde vlastně tato metoda po zavolání mi akorát vrátí součet těch 2 privátních hodnot. Asi můžete vidět, že jsem to na vás teď tak jako vychrylil docela v rychlosti a to je i z toho důvodu, že vlastně tady ten kurz není určený úplně pro začátečníky. Určitě bychom byli rádi, když byste do kurzu vstoupili s tím, že už nějaké základy máte Jo, což znamená, tady ten kód byste minimálně měli být schopní bez problému přečíst a napsat, pokud se teda chcete zapsat do tohoto kurzu. Je určitě možné si nějaké tyto základy získat. Například Microsoft má na stránkách velice hezké interaktivní postup nebo kurzy, kde se tyto základy dají získat. Já vám odkaz na to pošlu teď do chatu. Super. Už jsem ho tady hledal, chtěl ho pošlu na konci, pokud ho máš k dispozici, tak ho klidně pošli hnedka. Jo, hnedka jsem ho tam poslal. Tak. Takže tak. Tak se podíváme dál na další slide. Tak, tady můžete vidět,
že vlastně u tohoto kódu předchozího hrozí to, že by někdo zavolal ten get result ještě předtím, než se nastaví ty dané hodnoty pro to value 1, value 2, což není úplně chtěné, protože pak by se to mohlo zachovat ne tak, jak by ten programátor toho kódu očekával, tak proto je dobré občas využít konstruktor a konstruktor se značí tím, že konstruktor se teda pojmenovává úplně stejně, jako je ta třída samotná a vy v tom konstruktoru teda říkáte, že chcete, aby při vytváření byly už rovnou specifikované nějaké ty hodnoty a aby vám je ten uživatel zadal. Já bych vám mohl tady promítnout. Tak, já vám to tady promítnu. Koukám, máme tady několik lidí, co jdou teda od úplného začátku, tak to se potom ještě projdeme na konci, co by pro ně mohlo být vhodné. Povídejte, Martine. Tak, tady jsem si pro vás teda připravil ten jednoduchý programek, což znamená, víceméně každý program v C# tak začíná ve třídě program, což znamená, já tady mám specifikovaný, že tady je teda třída program, uvnitř které je metoda main a to je takový vstupní bod, který se zavolá, pokud řeknete, že chcete program spustit. Následně tady můžete teda vidět, že já tu mám vytvořený nějaký ten sčítací operátor, kde teda využívám té konstrukce na to konstruktoru, což znamená, tady rovnou zadávám, že hodnotu 1 chci nastavit na 5, druhou hodnotu chci nastavit na 8, což znamená, když se pak následně podíváme do té metody, tak já tady do toho value 1 přiřadím hodnotu 5, do té hodnoty value 2 přiřadím 2 a když se podíváme zpátky, tak následně už jenom řeknu, aby mi ten add operátor dal výsledek této operace, jo, což je teda ten součet těch hodnot. Tak, když bych tady ten programek spustil, tak můžete vidět, že já vlastně ten výsledek té operace chci tady vypsat, což říká tady ta konzole. Tak, když já to dám teda spustit, tak můžete vidět, že výsledek je teda 13. A protože program už pak následně narazil na, že už tam není žádný další kód, tak byl program ukončen. Takže to je k tomuto. Tak, když se vrátím zpátky k vám, tak můžu tady. To vyhodilo slajdy. Jo. Startujeme takto. Jo, startuješ to? Ano. Děkuju. Tak. Jo, tak takhle můžete teda vidět nějaký jednoduchý programek, samozřejmě mi tam toho spousta chybí a tak podobně, ale chtěl jsem vám udělat aspoň takovouhle ukázku. Tak. Jo, tady teda můžete vidět buď ten první příklad, kde je teda na třetím řádku ta metoda main, kde se teda využívá ta metoda na to set values, kde já vlastně na tom objektu add zavolám .set values s těmi parametry 5 a 8 a následně teda zavolám ten get result. Případně, jak jsme si ukázali v tom mém programu, tak se to dá zkrátit, že se ta metoda set values nevolá. Tak. Tady taky můžete vidět, že vlastně v kódu lze používat i komentáře. Ty komentáře tady můžete vidět, že buď se dá využívat komentář, který začíná a končí na tom samém řádku, což jsou ty 2 lomítka. Jak tam mám 2 lomítka s využitím konstruktoru, tak cokoliv je za těma 2 lomítkama už se do zdrojového kódu nepropíše
můžete si tam psát, co chcete a nemá to žádný vliv. A pod tím je vidět teda lomítko hvězdička, což je komentář přes více řádků, respektive komentář, který se vztahuje do ukončovacího symbolu, což je ta hvězdička lomítko, což mám na předposledním řádku. Můžete to využít teda jak v rámci například jednoho řádku, že pouze prostě pár znaků si zakomentujete, případně takhle přes více řádků, je to jedno, od začátku až do konce jsou to všechno komentáře. Tak, jdeme dál. Určitě se setkáte taky se speciálním, zdráhám se označit datovým typem, ale je to takový výčet. Ten výčet se specifikuje tím způsobem, že řeknete klíčové slovíčko enum a samozřejmě to nějak pojmenujete. Tady jsem si teda udělal nějaký výčet, ve kterém mám obsažené hodnoty jako sčítání, odečítání, násobení, dělení. Ono ve skutečnosti je to vlastně nějaký jakoby integer. Můžete i vidět, že tu poslední hodnotu jsem řekl, že má hodnotu 10. Ale pokud bych to takhle spustil, tak ten addition má interně uložený, že to je 0, ten subtraction, že má hodnotu 1 a multiplication, že má hodnotu 2. Ale je to výhodné v tom, že vy ty čísla, ty hodnoty, jste schopný si takhle jednoduše pojmenovat a nemusíte si pamatovat, že hodnota 0 někde na druhé straně složitých tříd je chtěná jako sčítání a tak podobně. Jo, je to výhodné, že si to teda můžete takhle pojmenovat a pak vlastně pracujete se slovíčky a ne s nějakýma hodnotama jako 0, 1 a tak podobně. Tak, jdeme dál. Pokud si chcete sami vyzkoušet nějaký programek, což bych vám určitě doporučoval, protože, jak už jsem zmiňoval, tak tento kurz určitě není pro úplné začátečníky. Já vás tady do toho hodně uvádím, protože počítáme s tím, že teda nejste úplní začátečníci, ale chceme, abyste nějaký ten základ měli, což, jak už jsem říkal, tak můžete získat jak na těch webových stránkách, já vám je tady ještě ukážu, což je teda tady ten úvod do jazyka C#, kde vlastně tady vás poměrně hezky provedou tím, jak můžete tím, abyste se naučili vlastně programovat a můžete si to tady rovnou i spouštět. Ano, což znamená, vy si tady vezmete tady ten zdrojový kód, který vám tady říkají, že si máte spustit, zde ho vložíte a dáte spustit a vlastně tady vidíte i výsledek. Pokud byste chtěli si takhle programovat i v rámci svého počítače, například i pokud jste offline a tak podobně, tak si musíte stáhnout nějaký program, který vám to umožní. Určitě vám na to teda doporučuji Visual Studio Community, což je zdarma Visual Studio pro všechny nadšence. Určitě teda nemusíte nic platit a tak podobně. Můžete si to stáhnout a můžete v tom veselé programovat. Zároveň v tom budeme programovat i v rámci kurzu, takže to pak na kurz stejně budete potřebovat. Můžete se setkat i s Visual Studio Code. To bych vám nedoporučoval, protože to se spíš hodí na vývoj webových stránek a tak podobně. Ano, čili to Visual Studio Community je určitě lepší, vhodnější a jen tak mimochodem to Visual Studio je jakoby skutečně skvělý a oproti například třeba Javě a tak podobně zdá se mi, že se v tom daleko líp vyvíjí a tak podobně. Jo, čili to je jeden z důvodů, i proč mám rád to programování toho C#, protože to Visual Studio je vážně nápomocný.
Tak. Když Už to zase spouštím. Jo, děkuju. Tak. Jo, ale já tam mám hnedka živé kódování. Teďka zase budu sdílet. Tak, jo. Tak. Abych já vás... tak já zase budu sdílet. Tak. Tak. Já jsem vám teda chtěl ukázat takhle, když byste si teda nainstalovali, já teda mám Visual Studio Professional, ale určitě ve výsledku je to jedno a nemusíte si platit za Professional, když nechcete. Tak, když byste teda vy si u sebe začínali, dáte si normálně vytvořit nový projekt a následně na vás vyskočí nějaké šablony nějakých projektů. Jo, určitě vám bude stačit takhle, že si vyberete nějakou konzolovou aplikaci. Pokud byste to měli anglicky, tak console pardon. Pohodě. A následně teda stačí pouze říct, jak ten název chcete pojmenovat. Já tam dám třeba webinář a kam si to následně chcete umístit. Klidně si můžete dát umístit řešení a projekt do stejného adresáře. Zas tolik vlivu to nemá. A následně si vyberete, jaký chcete použít framework. Ten framework by se vám měl nainstalovat v rámci té instalace už toho Visual Studio Community, což znamená, s tím byste neměli mít žádný problém a můžete vybrat takhle z .NET 7, který je vlastně jeden z těch aktuálnějších. Tak není problém začít s ním. Tak, když si to dáte vytvořit, tady na vás bude čekat trošku taková zrada, protože to bude vypadat trošku jinak a trošku si budu odporovat s tím, co jsem vám říkal. A to je to, že jsem vám vlastně říkal, že každý ten program začíná ve třídě program v metodě main. A tady vlastně, když se podíváte, tak nic takového tady není. Je to totiž způsobené tím, že Microsoft v rámci zjednodušování tak vlastně se snaží zjednodušit i toto a vlastně na vás bude číhat tady to a už se víceméně počítá s tím, že tady tomu kódu předchází ta definice metody, definice třídy program a metody main. Jo, čili nemusíte se bát, je to víceméně to samé. Klidně, jako já jsem si to udělal před touto lekcí u toho mého programu, klidně si to tam dopište, aby to pro vás bylo takové specifické, ale vůbec se nemusíte bát i třeba tady to si spustit a můžete teda vidět, že až se mi to spustí, tak se mi tady vypíše ten Hello World. Ten Hello World je takový klasický programek, jen tak mimochodem pro každého programátora. Každý programátor by měl vždycky při seznámení se si napsat svůj Hello World programek. Tak proto to vidíte, jak na těch úvodních lekcích toho C#, tady, jak jsem vám to říkal, tady je taky programek Hello World. Jo, tak je to obsažené všude. Tak, to se týká tady toho živého streamu. Pustíš mi to opět, prosím, Dominiku? Děkuji. Tak. A následně se teda chci ještě pověnovat těm mikroservisám, což znamená, abyste si pod tím něco představili a proč je to teď tak i docela populární. Nevím, jak moc sledujete IT svět, ale určitě mikroservisy tam zaznívají dost. Ty mikroservisy jsou víceméně takové malé samostatné aplikace a každá ta aplikace poskytuje nějaký to API, což je veřejné rozhraní a spočívá to tedy v tom, že konzument, například webová stránka,
vlastně komunikuje s tím API a vůbec neřeší, co je za tím, což má i tu skvělou výhodu, že například v rámci i jedné společnosti může být hromada mikroservis a každá ta mikroservisa je i napsaná třeba v jiném jazyku. Jedna může být v C#, jedna může být v Javě, další může být v Pythonu. Je to jedno. Sjednocující prvek je tam to veřejné rozhraní, to API. Hodně často bývá restové, ale může být i jiné. Co se týká těch mikroservis, tak tam se díky tomu slovíčku mikro je docela asi zřejmé, že by to nemělo být úplně velké. Taková docela správná definice je One Pizza Team, což v Čechách není úplně validní, ale v Americe jsou zvyklé, že si objednají tu pizzu a třeba 5 lidí sní tu jednu pizzu. Jo, čili asi tak velké týmy by na každé té mikroservise mělo pracovat. Přibližně 5 lidí. Abyste si pod tím něco konkrétního představili. Jo, máte například Netflix a jedna mikroservisa může být například správa účtu, jo, což znamená to, kde si nastavujete e-mail, to, kde platíte nějaké no to už by mohla být zase další. Tak, když si dáte vylistovat například nějaké filmy, tak tady ten seznam vám může dávat ty mikroservisa. Další mikroservisa může být vyloženě na to, která vám bude posílat ty obrazová data a tak podobně. Jo, čili jakoby ten svět jde takhle jakoby hodně dělit. A jak jsi se, Dominiku, přesně ptal na začátku, tak vlastně nějak tady to dělení, aby ty mikroservisy byly velké, ale zároveň ne moc velké, aby byly tak akorát velké. Tak o to se stará ten architekt. Super. Tak. Co se týká toho samotného kurzu, tak určitě si představíme hromadu dalších nějakých konstrukcí a tak podobně. Těžko se mi to specifikuje takhle jako nějakým slovíčkem, tak jsem použil slovíčko konstrukce. Představíme si nějaké knihovny, které budete dennodenně využívat, jak v praxi, tak u sebe u svých nějakých malých programků, které se vždycky hodí. Představíme si, co to jsou a naučíme se nějaké návrhové vzory, což je určitě šikovná konstrukce, která vám vlastně umožní řešit různé problémy, a abyste nemuseli vynalézat kolo vždycky od začátku. V rámci toho vývoje si vlastně vytvoříme vlastní mikroservisy. Bude to mikroservise jak na backend, tak na frontend, což znamená, uděláme nějakou webovou stránku a tak podobně. A celé to pojmeme formou hry, což znamená, uděláme si jednoduchou hříčku. Tak, určitě v rámci toho backendu budeme komunikovat i s databází, což v komerční sféře taky určitě budete potřebovat. A určitě nesmíme zapomenout taky na psaní testů, protože nikdo není neomylný a určitě je dobrý mít napsané testy, abyste si ověřili, že to, co píšete, že dělá to, co skutečně chcete. Tak. A vlastně k mikroservisám určitě taky patří Docker image. Ten se taky naučíme vytvořit z té dané servisy a tím poměrně často teda vývojářská práce končí a pak už a následně už se vlastně ten kód svěřuje dalším lidem, kteří se starají o to, aby se ten kód vlastně někde nasadil, někde provozoval a dal se provolávat a tak podobně. Což znamená, naučíme se to od A do Z, tak, abyste vlastně případně ve vaší praxi, ve vaší komerční zkušenosti byli platní od A do Z. Tak, co se týká teda toho kurzu, ten bude složený ze 14 online živých lekcí. Bude teda probíhat od poloviny ledna, což znamená od 15. ledna
do konce února a povedu ho tedy já. Budete se tam se mnou setkávat, budete mi odevzdávat úkoly a budete mi pokládat dotazy. Tak, máme už tady i nějaký rozpis těch lekcí, kdy se co budeme učit a tak podobně. Určitě to teď konci jakoby nebudeme procházet, ale můžete si teda všimnout, že je teda tady vyjmenované všechno, co jsem zmínil. A to je asi za mě všechno. A teď asi předám teda slovo tobě, Dominiku. Tak děkuju. A jedna z věcí, co je specifická na tomto webináři, je, že aktuálně ti pečlivější z vás už si možná všimli, je tady možnost mít rezervaci místa v kurzu s slevou, takže máte možnost ušetřit na vašem vzdělávání. S tím, že já děkuji teda Martinovi za prezentaci, bylo to velice poučné i pro mě, určitě tyhle informace nějakým způsobem využiju. No a pokud je Martin pro, tak bych rovnou přeskočil na Q&A, protože se nám tady nahromadila spousta dotazů, abych to teda uvedl. Máme tady některé lidi, kteří mají zájem jít od úplného začátku a chtějí úplně změnit profesi, třeba tady Veronika. Koukám, že i Ota by rád zkusil něco nového a myslím si, že tady byl ještě někdo. Petr taky píše. Martine, když teda ten kurz projdou, když si sami nastudují základy, projdou ten kurz s tebou, budou tedy ready na to, aby se sami ucházeli o práci nějakého juniorního C# developera? Já si myslím, že určitě. Určitě budu prezentovat výhradně to, co víceméně jakoby dennodenně používám a co i já, když například nabírám nějakého nováčka, tak na co se ptám a tak podobně. Jo, čili jakoby nebude tam, bude to vyloženě zaměřené teda na tu komerční praxi, aby prostě byli následně uchazeči uplatnitelný i v komerční praxi. Samozřejmě na nějaké juniorní pozici, protože nemáme tam určitě prostor jakoby získávat roky a roky praxe, ale co se v rámci daných možností dá, tak to si ukážeme. Skvělý. Dobře, co mě ještě napadá k tady tomu tématu, občas se tím setkám u klientů. U nás v kurzu jsou teda domácí úkoly. Ty domácí úkoly můžou pak sloužit jako portfolio, kterým se budou prokazovat v rámci znalosti toho jazyka, nebo se na portfolia tolik nehradí, anebo třeba doporučíš něco úplně dalšího, nějaký nový projekt na portfolio? Určitě tím, že vlastně v rámci těch domácích úkolů vlastně uděláme i ty testy a tak podobně, tak to je určitě něco, na co potenciální společnost, kde byste se mohli ucházet, tak jako uslyší. Ano, protože přeci jenom například to psaní testů, ten přístup do databáze a tak, je skutečně to, co se jakoby používá neustále. Je vhodné to umět a tím, že vy to budete mít v rámci toho domácího úkolu už udělané, tak vlastně ten potenciální zaměstnavatel uvidí, že to ovládáte, máte se když tak na co obrátit, jakoby pokud následně nebudete vědět, tak si můžete otevřít ten svůj program a vrátit se k tomu a tak podobně, čili... Nebo je možnost kouknout na záznam, který bude mít k dispozici doživotně, takže i to je možnost. Potom tady Jakub se ptal, zdravím, zajímalo by mě, jakou budoucnost má C# ve srovnání s Pythonem nebo TypeScriptem pro psaní backendu. Dá se říct, že včera je populárnější .NET než Python /TS? Je dobrý určitě říct, že každá ta technologie se hodí na něco jiného. Jo, což znamená, ten C# se určitě hodně hodí na backend služby, kam bych ten Python, respektive TypeScript spíš nedával. Jo, ten Python je teď hodně populární v rámci různých jakoby datových analýz a tak podobně, kde má skutečně jakoby obsáhlou databázi prostě nějakých jako knihoven, které umožňují, já nevím, hodně pracovat s různýma datovýma analýzama a tak podobně, což ten C# zase jakoby takovou databázi nemá. Tam tolik jakoby těch statistiků a tak podobně, těch datových analytiků úplně nepracuje. A ten TypeScript, co se týká TypeScriptu, tak to je vyloženě jakoby frontendový jazyk, čili tam Jakube to chce teda hodně teda takhle. Ptáte se, jakou má budoucnost.
určitě jakoby všechny tady ty jazyky se vyvíjí, mají svoje komunity a jako který z nich má větší budoucnost. Osobně bych dal ruku do ohně za ten Microsoft, protože to je teda nadnárodní korporát a ten C# je jakoby jeho klenot, tak určitě bych nedával, určitě bych neřekl, že ten by měl nějak skomírat, zvlášť protože Microsoft má hodně velké plány v dalším vývoji. Co se týká budoucího vývoje Pythonu nebo TypeScriptu, tak to bohužel jakoby nevím, neumím teda posoudit, ale určitě teda pokud se rozhodujete mezi tady těma 3 jazykama, tak se to chce celkově jakoby rozhodnout, jestli vás spíš zajímá jakoby psaní těch programků, nějakých těch APIs, nebo jestli chcete psát webové stránky, ladit si tlačítka, jak budou zakulacený a tak podobně a následně konzumovat ty APIs, anebo jestli se chcete spíš věnovat té datové analýze, nějaké statistice a tak podobně, na co je teda ten Python vhodný. Skvělý, děkujeme. A jinak ještě, co se týká té popularity, tak vlastně těžko se to měří, ale co jsem se koukal, tak vlastně v rámci loňského roku jsem koukal na nějaké 3 průzkumy a v každém tom průzkumu C# vyšel v top 3 nejpoužívanějších jazyků na světě. Jo, čili takhle. Co taky občas slýchám od klientů na telefonu, že C# je na vývoj her, Unity, Unreal Engine, pokud se nepletu, což taky za mě obrovsky přidá té popularitě. A ještě teda dotaz, pár lidí se na to už ptalo, pokud vyjdu tedy ten kurz, jak dlouhá je třeba ještě cesta, než já sám budu schopný pracovat s Unity anebo s Unreal Enginem? Je možné to takhle jakoby specifikovat? Takhle naslepo? Anebo je to spíš jakoby na delší probrání otázka? Jo. Takhle, osobně musím říct, že teda s tímto vývojem nemám zkušenosti a taky to nebude součástí toho kurzu. Každopádně se všechny tady ty nebo se pro Unity vyvíjí teda v C#, což znamená určitě se jakoby uplatní většina lekcí, co máme, protože si tam představíme například ty návrhové vzory a ty se i pro programování her budou určitě hodit. Různé konstrukce, ani o tom jako nemluvit, různá pole a tak podobně, tak to se tam používá dennodenně. Takže super. tak. Děkujem. Potom Ervin tady psal, nevím, jestli ještě stále přítomný, pokud ano, tak můžu ještě dopsat nějaký kontext. Nemá zkušenosti, přemýšlí, jestli by to neskusil nebo nevyužil. Pracuje jako DevOps, pokud nepíšete víc informací, tak se o tom s Martinem můžeme pobavit. S tím, že potom píše tady Honza, ahoj, pracuji jako medior tester v Alze, ale myslím, že se neznáme, jsem tam v firmě teprve rok. Přišel jsem si osvědčit C# pro účely psaní automatických testů. Pokud se nepletu, to je jedno z témat našeho kurzu, takže to by určitě Honzu posunout mohlo. Říkám to takhle správně? Ahoj Honzo, ano, určitě jsme se teda nepotkali, já už nejsem v Alze trošku déle, každopádně, co se týká psaní automatizovaných testů, tak my budeme hodně probírat teda to, abychom si otestovali svůj vlastní kód, ale určitě není problém, jakoby to, co se naučíme, tak nějakým způsobem automatizovat, aby to následně provádělo teda nějaké testy na nějakém dalším zařízení, co potřebuješ teda otestovat. Čili určitě si ti to, co se naučíme, bude hodit. A zároveň budeš mít otestovaný i svůj programek na testování, což se taky hodí. To je velká pravda. I se zpětnou vazbou od lektora, takže stav ideál. No a prozatím poslední dotaz, který máme od Václava. Je nutné pro důvěryhodnost aplikací elektronicky podepsat certifikátem plus časovým razítkem? Nebo existuje nějaká finta, jak výsledné exe bezpečně v úzovkách spustit na jiném PC? Jo. Promiň, já se podívám na tu otázku. Je to v chatu nahoře Q&A only a tam je otázka od Václava. Jo. Je nutné
Co se týká tohoto, tak vlastně důvěryhodnost aplikací jako takových my určitě jakoby řešit nebudeme, protože to je spíš protože my vlastně chceme provozovat ty mikroservisy. Ano, tady ten kurz bude hodně zaměřený na ty mikroservisy, tam vlastně se nepropaguje žádná aplikace na další počítače a nemusí být teda důvěryhodné a tak podobně. Jo, čili jakoby omlouvám se, tady to je jakoby nějaká konkrétní otázka na věci, které se nás jakoby netýkají, tak tady na to nevím, jak neznám nějakou další jinou fintu, jak toto provozovat. Jak se oblíbeně říkám, nikdo z nás není Broad Pitik, aby uměl všechno. Takže... Přesně tak a bohužel jakoby dennodenně se setkávám s tím, jo, ty jsi programátor, tak ty mi opravíš tiskárnu. Bohužel jako ten svět je skutečně široký a Souhlas. Dobře, no, vypadá to, že otázky další nejsou. Psal tady teda ještě Tomáš, dobrý večer, je rozdíl v rychlosti běhu programu při použití příběhu datového typu, například int od klíčového slova var? Jo, určitě tam při běhu není žádný rozdíl, protože vlastně to klíčové slovíčko se přeloží ještě předtím, než se z toho vytvoří ten program. A ten kompilátor sám to slovíčko var nahradí za ten konkrétní typ, čili v rychlosti pak následně při běhu není vůbec žádný. Dobře, super, díky. No a to vypadá, že za dotazy je vše, tím pádem mě už také nic nenapadá. Věřím tomu, že jste si webinář užili, že to pro vás bylo přínosné. Měli jste aspoň příležitost slyšet případného lektora s tím, že věřím tomu, že i slevou využijete a bude pro vás přínosná. Za mě tedy aktuálně všechno. Martina, ti moc děkuju za tvůj čas, za příjemný stream a přeju krásný zbytek večera. Ať se daří. Děkuju, mějte se hezky a budu se těšit na případné účastníky. Taky. Díky. Přeji krásný večer. Ať se daří.